Textové editory. Část pátá. Vytvořil Martin Staníček. V této části si ukážeme vložení obrázků, ať už grafického souboru nebo libovolného clipartu do textového editoru. Dále si ukážeme práci s tímto vloženým grafickým souborem. Představíme si nastavení obtékání textu vůči grafickému souboru obrázku a ukážeme si práci s obrazci, to znamená s vektorovými prvky grafického textového editoru. Vše si ukážeme na příkladu z Kompedia informatiky výpočetní techniky od pana Pavla Navrátila, vydaného nakladatelstvím Computer Media. Máme zadání následující. Máme vytvořit podle předlohy upoutávku na hrad Kalštejn, Text nemáme opisovat, ale budeme jej vkládat ze souboru, který dostanete od vyučujícího. Stejně tak dostanete i grafický soubor nebo obrázek Karlštejna. Budeme mít za úkol zalomit text, naformátovat dané písmo, dané nadpisy a vložit, vložit klip artový obrázek z galerie textového editoru. Takže předloha vypadá následujícím způsobem. Zde vidíme výsledek, nadpis, vložený obrázek, zarovnaný text, naformátovaný text pomocí odrážek a vložený clip art. My si tento úkol ještě rozšíříme o další, další prvky grafické, které se dají v textovém editoru použít. Ukážeme si později. Spustíme si textový editor Microsoft Word. My používáme verzi Microsoft Word 2010. Tento dokument si okamžitě po otevření textového editoru uložíme. Najedeme v menu na soubor, uložit jako, zvolíme si místo, kam chceme ukládat a uložíme si jako Karlstein potvrdíme tlačítkem uložit. Vidíme, že nyní se můj textový soubor již .docx. V tuto chvíli si otevřeme textový soubor s textem. To je soubor, který jsme obdrželi od vyučujícího. Vidíme, že text je zde nenaformátovaný, proto označíme veškerý text. Můžeme využít kombinaci kláves CTRL A. Pomocí kombinace kláves CTRL C si text skopírujeme do schránky, přeneme se do textového editoru Microsoft Word a pomocí kombinace kláves Ctrl V vložíme skopírovaný text i hned uložíme, buď kliknutím na disketku nebo kombinací kláves Ctrl S. V předloze vidíme, že ve spodní části jsou zajímavosti a věty jsou zvýrazněné odrážkami, proto uděláme to stejné v našem dokumentu. Vidíme, že zde jsou věty psány za sebou, proto si jednotlivé odrážky musíme pomocí klávesy Enter takzvaně rozsekat tak, abychom mohli použít formátování pomocí odrážek. Takže nyní to tak provedeme. V tuto chvíli máme text připravený na formatování pomocí odrážek. Znamená to, že co odrážka, to samostatný odstavec. Můžeme se přesvědčit tím, že v panelech nástrojů klikneme na tlačítko Zobrazit vše, Zobrazit skrýt a vidíte, že se mi zobrazí tzv. netisknutelné znaky. Toto, jak již víme, jsou znaky klávesy Enter a znamenají konec odstavce. Tuto chvíli si označím všechny řádky, které budou formátovany pomocí odrážky. Jsou to vlastně odstavce. A v panelech nástrojí kliknu na tlačítko odrážky. Vidíte, že se provedlo formátování. Já budu pokračovat. Označím si myší slovo zajímavosti a podle předlohy jej naformátuji velikosti písma 12 a typ písma Times New Roman ještě nyní udělám nadpis tučně a kurzivou. Tak, v tuto chvíli můžu jít formátovat další část dokumentu. Bude to poslední věta mém plagátu. Text vystředím na střed stránky, označím jej, udělám jej tučně a kurzivou. Takže já si větu označím, zarovnání odstavce dám na střed, tučně a kurzivou. Ke každému formátování používám tlačítka z panelech nástrojů. Zde odmaží volné řádky tak, aby byla věta nalepená na poslední odrážce, jako je v ukázce. V tuto chvíli do mého dokumentu vložím grafický prvek z galerie Clip To znamená v menu najedy na záložku vložení, vyberu si Clipart a zvolím v pravé části tlačítko Hledat. Ze zobrazených clipartů si zvolím ten, který se mi líbí, protože nyní nejsem připojený na internet. Je zde omezené množství clipartů. Já si zvolím například to I, které symbolizuje informační kancelář. Clipart vložím do dokumentu tak, že na něj kliknu. Vidíte, že clipart se vložil. Ne ovšem na místo, které chci. Pokud myší uchopím clipart, budu s ním pohybovat. Není to úplně to pravé ořechové. Je to proto, protože zarovnání tohoto clip artu není zrovna uživatelsky přívětivé a to si nyní vysvětlíme. V tuto chvíli mám obtékání textu tohoto obrázku nastavené takzvaně s textem. Takže obrázek se chová jako slovo. Já to nyní ale změním a to tímto způsobem. Myši najedu kamkoliv do obrázku, kliknu levým tlačítkem myši a z místní nabídky zvolím možnost zalamovat text a z další podnabídky zvolím další možnosti rozložení. V okně rozložení v záložce obtékání textu zvolím obtékání obdélník. Vidíte, že když jsem zvolil možnost obdélník, v této části okna se mi objevilo zalomit text a já si můžu vybrat, jak se bude text vůči obrázku zalamovat. Buď obou straně, nebo pouze vlevo, nebo pouze vpravo. Nyní vám vše předvedu. Nastavím-li zalomení textu pouze vlevo a potvrdím tlačítkem OK, stane se, že od obrázku bude text pouze nalevo. Vidíte na tomto konkrétním příkladě. Když to nyní provedu znovu, ale tentokrát zvolím obtékání pouze vpravo. Vidíte, že text se nachází pouze v pravé části od obrázku. Když zvolím nastavení obou strané, bude se text vyskytovat na obou stranách obrázku. Takže já v tuto chvíli obrázek umístím tam, kam chci a nastavím zalomení textu pouze vlevo, protože vím, že obrázek bude v pravé části. Nyní provedu zmenšení obrázku. Tak a v tuto chvíli jsem spokojen. Můžu si zavřít roletku ClipArt v pravé části okna a provedu vložení grafického souboru fotky Karlštejna. Takže v tuto chvíli se v menu kliknu na Vložení, kliknu na ikonku obrázek a najdu si umístění mého obrázku. Takže já mám obrázek na ploše, proto kliknu na obrázek a dám tlačítko Vložit. Vidíte, že obrázek se opět vložil tam, kam nechci. Opět je to dáno jeho rozložením. Proto kliknu pravým tlačítkem myši do obrázku, zvolím zalamovat text, další možnosti rozložení, zvolím si obdélník a nyní nastavím text pouze vpravo. Potvrdím tlačítkem OK a myší umístím obrázek tam, kam chci. Zmenším si velikost obrázku tak, aby to vypadalo jako v předloze. Zhruba na polovinu strany. Takže to poupravím. Tak, dodělám kurzorovými šipkami a v tuto chvíli nastavím ještě zarovnání textu do bloku. To znamená, že bude odstavec zarovnaný jak k levému, tak k pravému odstavci. Když se podíváte, chybí mi ještě nadpis mého letáku. Takže já se překliknu a nadpis dodělám. Napíši Hrad Karlštejn. Označím si text tučně, zvětším písmo a podívám se do předlohy, je-li to stejně zde mám ale patkové písmo, tudíž zvolím jiný typ písma, ne kalibry, ale například Times New Roman. Tak, v tuto chvíli je můj dokument srovnatelný s dokumentem předlohy. My si ale nyní ještě ukážeme práci s dalšími grafickými prvky textového editoru. Kliknu si na záložku Vložení v menu a podíváme se na tlačítko Obrazce. Když si budeme chtít do našeho dokumentu dodělat jakýkoliv obrazec, například pouhou čáru, vyberu tento prvek, toto tlačítko, tažením myši čáru umístím do mého dokumentu. V tuto chvíli budu chtít, aby čára byla mírně tlustší, proto zvolím Obrysy obrazce, rozkliknu toto tlačítko a v podnabídce si zvolím tloušťka čáry. Vidíte, že čára je tlustší. No a já budu chtít dané čáře dát ještě nějaký efekt, takže si kliknu na efekty obrazců a zvolím si například záři. Vidíte, že čára září. Kdybych si chtěl dodělat další grafický prvek, opět kliknu v menu na záložku vložení tlačítko obrazce a budu chtít dodělat například šipku. Tak si zvolím toto tlačítko a opět tažením myši si šipku umístím. Vidíte ale, že šipka mi zakrývá text, proto využiju těchto žlutých pootočených čtverců k tomu, abych editoval různé části mé šipky a byl jsem s mou šipkou spokojen. Takže v tuto chvíli jsem si vyrobil jednoduchý grafický plakát. I této šipce můžu nastavit efekty, takže si zvolím. Takže kliknu na šipku pravým tlačítkem, z místní nabídky vyberu formát obrazce a v okně formát obrazce si zvolím záře a měkké okraje a v tlačítku předvolby si vyberu záři, kterou chci. Tlačítko nebo okno zavřu tlačítkem zavřít. Když se oddálím od mého dokumentu, vidím, že můj dokument je srovnatelný s předlohou, pokud pominu samozřejmě dodělané grafické prvky.